Dobrý den, milí posluchači, já vás zdravím u nové epizody podcastu Medicína srdcem. Moje jméno je Terka a do dnešního dílu jsem si pozvala profesora urologie Milana Horu. Pane profesore, vítejte. Hezký den. Tato epizoda bude trošku víc speciální, tematická, oproti těm, který jsme měli minule. Budeme se bavit především o penisech, urologii, varletech a podobně. Ale než se na to vrhneme, tak mohl byste nám říct, proč jste se rozhodl studovat medicínu? Já jsem původně medicínu ani studovat nechtěl. Babička s dědečkem byli řezníci, chtěli, abych byl řezník. Já jsem se pak vrhnul na studium matfy z gymnázia. Chtěl jsem dělat nějaký technický obor, zřejmě nějaký stavební. Nicméně můj nevlastní otec byl lékař, já jsem sledoval tu jeho práci a tak mě zaujala, že jsem vlastně z toho matfy z gymnázia přešel na medicínu. Dodnes toho nelituji, i to, že jsem se věnoval té matematice, fyzice, protože to využití v medicíně je široké, takže asi takto. A při studiích medicíny vás zaujala urologie? Nebo jste se rozhodl až na poslední chvíli? Já jsem dlouhou dobu zvažoval, že bych se věnoval dermatovenerologii, nicméně to je konzervativní obor, spíš mi pak zaujaly obory chirurgické a už to zaměření tu dermatovenerologii, tak jsem se vlastně dostal k urologii. Má to k tomu jistě dost blízko. A ještě taková poslední otázka osobnější. Čemu se věnujete ve volném čase, když ne urologii? No mění se to z lety. V mládí toho volného času bylo opravdu poskrovnu, budování kariéry, studium, děti byly malé. Jak člověk stárne, tak těch určitých povinností, zejména rodinných, ubývá. Takže času je více, snažím se věnovat rodině. Hodně času v současné době trávím na kole, protože různé zdravotní handicapy už mi nedovolí dřívější sporty, jako třeba byl fotbal. Ale samozřejmě pořád gro i volného času trávím pracovně různými konferencemi, sjezdy, když teďka v době koronaviru to bylo omezeno, je třeba se připravovat na přednášky v klidu doma o víkendech, takže není úplně toho volného času, jak by si člověk představoval. Mně to přijde teda trošičku vtipný, protože je to teda náhoda, ale my tady máme skoro každýho hosta, který má rád cyklistiku a baví ho ježdění na kole. Teďka jsme tu měli pana doktora Daniela Rajdla, který jezdí na kole, pana Aleše Kroužeckýho. Prostě mají všichni blízko k těm sportům, tak mi to přijde teda docela takový jako úsměvný. Já nevím, jestli je třeba takový trend, nebo ve vaší generaci. Že ta cyklistika má tu výhodu, že vám dává svobodu, že si ji můžete věnovat kdy chcete. Nemusíte někam jezdit, něco si objedná, prostě máte volno, sednete na kolo, jedete. To technické vybavení a co se týče hlavně oblečení vám umožňuje to pěstovat vlastně už celý rok. Takže v tom si myslím, že je kouzlo té cyklistiky. Ono v 50 letech běhat už moc nejde, když máte různé zdravotní obtíže, že toto kolo se dá pěstovat do vysokého věku. Dneska, když si někdo koupí elektrokolo, tak může běžně po 60, po 70 jezdit, když to technicky zvládne. V tom si myslím, že je asi vysvětlení, ne, že by to byla náhoda, ale je to dáno právě tím, že je k tomu jednoduchý přístup. Je to šetrnější na ty klouby a celkově. Určitě. Tak teďka se teda dostaneme k hlavnímu tématu naší epizody. A to tedy k urologii nebo andrologii. Tento obor dost souvisí s ostatními obory. Jak často řešíte ve své praxi to prolínání oboru, jako třeba neurologie, sexuologie, psychologie? Tak obecně medicína dneska je multidisciplinární záležitost. Málo které diagnózy dokáže řešit lékař sám. A třeba typický příklad je onkourologie, kde multidisciplinární tým je zásadní podmínkou určení další strategie léčby. A ve všech ostatních oblastech musíte spolupracovat. Jsou to laboratorní výsledky, zobrazovací vyšetření, konzultace s kolegy ohledně dalších chorob. Třeba v té andrologii tam je to opět poměrně široké, to není vymezený obor, který by měla jedna odbornost. Není to vlastně specializovaná odbornost, ale prolíná se to určitými obory, byť samozřejmě ta urologie je tam asi stěžejní. Vy už jste to tady zmínil, ten obor andrologie, tak můžete vysvětlit, čím se zabývá? Tak zjednodušeně zabývá se mužským zdravím. Někdo na to označuje jako mužský gynekolog. Pro to laické chápání si myslím, že to je asi optimální. Prostě všechno, co souvisí s tím pohlavním zdravím muže, tak je andrologie. A jaký je potom teda rozdíl mezi andrologií a sexuologií?
Sexuologie, to je obor, který původně vychází z psychiatrie, soustředí se na ty oblasti, které souvisí s psychiatrií, byť samozřejmě se tam zabývají i těmi organickými poruchami. Ta andrologie spíš se zaměřuje na ty organické poruchy dané různými organickými chorobami. Ale samozřejmě se to široce prolíná a sexuolog je zběhlý v té andrologii také. A je teda potom andrologie přidružená spíš k té urologii, nebo když bych se rozhodla být andrologem, tak jakou cestu musím urazit, abych se jim stala? Formální vzdělávání v andrologii zatím neexistuje, byť Česká urologická společnost zvažuje nějakou formu postgraduálního vzdělávání, nepřímo atestace nebo subatestace, ale formalizovat bychom to nějak chtěli. Většina těch chorob spadá do urologie, ale jsou to urologové, kteří jsou specializovaní, a pak je celá řada věcí, která souvisí s jinými obory. Ty hormonální dysfunkce dost často musí řešit endokrinolog. Ty psychogenní poruchy související s poruchami erekce, tam to právě řeší sexuolog. Dneska, co se týče poruch spermatogeneze, neplodnosti, tak dneska se řeší v centrech asistované reprodukce. Takže se to rozprostírá do řady oborů a je to od diagnózy k diagnóze jiné, ale gro vlastně spadá do té urologie. Dost omílaným tématem je syndrom mužského stárnutí. Tak jak potom souvisí s hormony a o co se vlastně jedná? Syndrom mužského stárnutí je to nějakých 20-30 let, kdy se o tom začalo více hovořit. Zásluhu na to měli jako v řadě oblastech medicíny farmaceutické firmy, které viděli příležitost substituovat nedostatek testosteronu u mužů. Obecně víme, že u mužů s věkem ta hladina toho mužského hormonu klesá. Není to jako u žen, že máme menopauzu, to znamená přechod, najednou dojde k přerušení tvorby hormonů. U těch mužů to jako postupně sestupuje, proto mluvíme o syndromu stárnoucího muže, nebo jsou to různé termíny v angličtině. Ale přichází to pozvolně. Není to jako u žen, že najednou si toho ta žena všimne, ukončení menstruace a podobně. U těch mužů postupně to přichází a když si nenecháme změřit hladinu hormonů, tak ani netušíme, že vlastně už máme nějakou hormonální disbalanci. Jak se to teda potom projevuje? Na to jsou různé dotazníky, kde si vlastně to můžete vyplnit. Jenom pro legraci jedna z otázek je tam usínání po obědě. Ale je to obecně ta změna habitu, přibývání obezity, snížení sexuální výkonnosti, toho libida, nějaké kognitivní funkce a tak dále. Takže je to takový komplex příznaků, který není úplně typický, že by si ten muž uvědomil, že to souvisí zrovna s tím mužským hormonem. Pravda je, že ta léčba není jednoduchá. Obecně to stárnutí se nedá zastavit jenom tím, že budeme podávat mužský hormon. Je to komplexnější, ale můžeme se k tomu když tak pak vrátit. A možná se to někdy plete s pojmem andropauza. Tak jestli to chápu správně, tak andropauza je teda náhlá, nebo náhlý pokles toho testosteronu. Andropauza se používalo dříve, ale právě je to jako menopauza. Tak andropauza znamená, že bychom najednou neměli ty mužské hormony. My známe andropauzu, když třeba léčíme oboustranný zánět varlete, který je tak devastující, že musíme odstranit obě ty varlata, tak pak vlastně vznikne andropauza. Nebo když má někdo jenom jedno varle, má v něm nádor, nebo má v obou stran nádor. Takže když odstraníte varlata, tak vzniká andropauza. Tam se musí okamžitě substituovat, nahrazovat ten mužský hormon. Ale to, o čem my jsme mluvili, je ten syndrom stárnoucího muže, říká se tomu PADAM, nebo late onset hypogonadism, ty anglické termíny, tak tam je vlastně typický ten postupný pokles. Takže to není andropauza. Andropauza jsou jenom výjimečné okamžiky, většinou související s chirurgickým odstraněním varlat. A já jsem teda našla na internetu v různých zdrojích, že snad už i dnešní mladí muži mají mít o 1/4 testosteronu méně než jejich vrstevníci v 80. letech. Udávaly se tam příčiny především životní styl, obezita, kouření, málo pohybu. Tak setkáváte se s tím fenoménem už ve své praxi?
Tyto studie, které by to potvrzovaly, jsem teďka nečet, jak samozřejmě dneska v době internetu, tak během půl hodiny si můžeme udělat rešerži, zjistit, jestli ta data jsou pravdivá, ale myslím si, že pravdivá budou. A ten vývoj je daný jasně. Nedostatek testosteronu znamená jedince, který je fyzicky slabší, má tu fyziognomii spíše jako směrem k ženě. Ty by obecně v dřívějších dobách nepřežívali, kdy ta společnost přežívala díky tomu, že přežíval ten silnější. Dneska přežívají i ti, kteří nejsou fyzicky tak zdatní. Mění se bohužel, jak zmiňujete, ten životní styl, nedostatek pohybu, přejídání, obezita a tak dále. Takže ten pokles testosteronu si myslím, že je v celku logický a je daní za to, že přežívají jedinci, kteří nejsou tak fyzicky zdatní a mění se ten životní styl bohužel k horšímu. Teďka i poslouchám audioknížku Cirkadiální kód a tam jsem slyšela, že se testosteron tvoří především v noci nebo v brzkých ranních hodinách. Tudíž mi z toho teda vyplývá, že lidé, kteří mají narušení cirkadiální kód, tím pádem takový ty lidi, kteří pracují na směny, tak ty by na tom byli asi nejvíce byti. Je to možné. Tady bychom se asi museli zeptat endokrinologa. Například máme tady špičkového endokrinologa plzeňského, doktora Krčmu. Toho, kdybyste si pozvali jako hosta. Tak děkujeme za to. Tak si myslím, že ten by vám o tom mužském zdraví, o těch hormonech řekl mnohem víc. Když máme komplikované nálezy těch hormonálních disbalancí, tak to určitě řešíme s endokrinologem. Na to ty znalosti urologa nejsou dostatečné. Řeknu vám příklad, slyšel jsem nedávno známého, který si vlastně díky podávání mužských hormonů v rámci kulturistiky úplně narušil to vnitřní prostředí a musel přejít do péče endokrinologa. To jste mi teďka úplně nahrál na další otázku, protože když jsem se připravovala, tak mě taky zajímá ta substituční terapie toho testosteronu, především těch kulturistů. Jestli, když se jim teda snižuje potom jejich vlastní hladina testosteronu nebo jejich vlastní tvorba, jestli se jim teda opravdu zmenšují varlata. Vy jste použil termín substituční. Substituce znamená, když nahrazujeme něco, co není. Oni mají vlastně, ale oni ho chtějí mít víc. Jo. Takže to není substituční. Aha. Tak je v celku logické, že to musí nést negativní následky, kam se podíváte. Ta daň za to, že mám hezké svaly a jenom po dobu, kdy vlastně to užívám, tak je příliš velká. Co je hlavní, ten testosteron je toxický v těch dávkách, poškozuje to játra, může dojít až k úmrtí. Teď je otázka, jaké používají preparáty, jak jsou kvalitní, jak jsou sledováni ti muži. Samozřejmě, že se utlumí tvorba vlastního testosteronu, utlumí se tvorba spermií, ten návrat potom do normálu, i když to vysadí ten muž, právě nemusí být jednoduchý, jak jsem zmiňoval, pak je třeba i spolupráce s tím endokrinologem, takže v žádném případě bych to nedoporučoval, ale ta touha mít krásnou muskulaturu, zvlášť když jsem v té uzavřené komunitě, v tom fitness centru, tak tam člověk přepne do jiného módu a přestane přemýšlet racionálně. Prostě začne si ten testosteron aplikovat, nebo anabolika obecně. Takže nemyslím si, že to je dobře, ale nemyslím si, že ten fenomén vymizí. Stejně jako nevymizí kouření jen tak aplikace těchto látek. Ale když se mě někdo zeptá na názor, tak v žádném případě samozřejmě to za to nestojí. To s vámi souhlasím. Do tématu andrologie a urologie patří samozřejmě i erektilní dysfunkce. Jak časté je toto onemocnění? A než si vůbec posluchači více erektilní dysfunkce. Můžete to klidně vysvětlit. No tak používá se obecně termín impotence. Impotence je neschopnost něčeho, že? Většinou se tím myslí právě erektilní dysfunkce, ale impotence je širší pojem. Erektilní dysfunkce je neschopnost dosáhnout či udržet dostatečnou erekci k uskutečnění pohlavního styku. Mluví se, že to musí jít více než 25% pokusů o styk. Logicky to přibývá s věkem. Plošné epidemiologické studie ukázaly, že na 50 let tím trpí více než 50% mužů. A souvisí to obecně se stárnutím. Ta erekce je vlastně komplexní mechanismus, kdy musíte mít intaktní nervové zásobení, cévní zásobení. A jednak to stárnutí, jednak celá řada chorob poškozuje různé oblasti, které se podílí na té erekci. Takže z logiky této věci přibývají problémy s erekcí
s věkem. Ale jsou pak samozřejmě skupiny lidí, kteří jsou ohroženi víc. 100% jsou to kuřáci. Jsou to lidé s hypertenzí, souvisí to samozřejmě s těmi rizikovými faktory, které jsou pro hypertenzi, souvisí to s životním naším stylem, to znamená nezdravá strava, nedostatek pohybu. Pak jsou jednoznačné choroby, které poškozují erekci. Tím největším zabijákem erekce je diabetes, zvláště neléčený. Ale zase většinou to jsou ty dvojkoví diabetici, kde to souvisí s tím životním stylem. Takže hodně se podílí na té poruše erekce ten náš životní styl. Mm-hmm. Naštěstí se to dá ovlivnit dneska. Takže no, tak to bych se chtěla zeptat, teda, jak se to potom dá řešit. No tak zásadním zlomem bylo objevení léku, lidé ho znají pod názvem Viagra, Sildenafil a podobné léky, které vlastně působí tak, že když dojde ke stimulaci sexuální, tak se vyplavují určité působky, je to kaskáda působků a ten poslední působek, který je v těle, tak se odbourává enzymem, který se zablokuje tímto lékem a té látky, která způsobuje to roztažení cév, je tam více a zlepšuje se ta erekce. Takže to bylo zásadní, co umožnilo zlepšit kvalitu erekce, prodloužit ten sexuální život u mužů do vyššího věku bez nějakých bolestivých léčebných procedur. Takže to si myslím, že je zcela zásadní, co se nabídlo mužům. Dříve ten lék byl poměrně drahý, tam to vycházelo použití jedné tabletky asi na 400 korun. Vemte si, když to přišlo na trh před nějakými 15 lety, dát 400 korun za jednu soulož, jenom za ten lék, se nikomu nechtělo, ale dneska ta finanční náročnost, když už jsou to generické léky, tak je minimální a myslím si, že se to využívá velmi široce. Pak samozřejmě máme celou řadu dalších možností, jak ovlivnit ty těžší formy erekce, ale to si myslím, že bychom asi zabíhali do detailu, i když se můžeme tomu věnovat, jestli posluchači mají zájem. No tak poslouchají nás především medici, takže pro jejich znalosti do budoucna, až budou dělat zkoušku z urologie, tak proč ne? Určitě klidně můžete říct. No, tak oni to nedělají pro zkoušku z urologie, studují proto, aby pomohli svým pacientům a sami budou tyto znalosti potřeba, pak se na ně budou obracet kamarádi. Ono je něco jiného, když se zeptám kamaráda, že mám poruchy erekce, než jít někam do ambulance, tam nějaké lékařce, kde ještě sedí sestřička, začít povídat o tom, jak mi nefunguje erekce, takže se s tím budou setkávat poměrně často, takže ty znalosti by asi být měly. Ale právě ta medikamentózní léčba tím sildenafilem a podobnými léky je alfou a omegou té léčby, ty komplikovanější formy. To jsou třeba intrakavernózní injekce, kdy si ten muž před stykem aplikuje látku do penisu a dojde ke stopoření. Tak to už je vhodné jenom pro malou část mužů, kteří mají problémy a tam už je to v rukách urologa. Ale já si pamatuju, že za našich studií se vůbec nevědělo, že nějaká erektilní dysfunkce existuje, vůbec se o tom neučilo. Teprve v roce 1984 profesor Lou z San Francisca popsal princip erekce. Do té doby se to nevědělo, přestože medicína už byla poměrně pokročilá, tak my jsme vůbec nevěděli, jak ta erekce funguje, tudíž jsme to nemohli ani ovlivnit. Takže je to poměrně mladá disciplína. Já jsem se na medicíně, končil jsem v roce 1991, o poruchách erekce nedozvěděl ani řádku. A pak jste šel dělat urologii a začalo to. A pak jste vlastně i andrologii dělal PhD. Já jsem začínal andrologii v 90. letech a to vlastně ty informace byly velmi kusé. Nebyl internet, nebyly učebnice. Pamatuju si, že jsem třeba jezdil do pražského IKEMu. Tam byl jeden cévní chirurg, docent Michal, který se věnoval cévním rekonstrukcím u poruch erekce. Tak jsem za ním několikrát byl, získat nějaké informace. Jenom příklad, jak ta medicína i v těch 90. letech ještě neměla dostatečné znalosti. Se dělaly cévní rekonstrukce u mužů, kteří byli po radikální prostatektomii, měli poruchy erekce. Že ta porucha erekce vznikla tím, že se poškodily nervy, které běží v prostatě. A tudíž nějaká cévní rekonstrukce z logiky věci nemohla fungovat. Ale my jsme neznali přesně ten mechanismus. Proto se dělaly tyto rekonstrukce, které samozřejmě byly neúčinné. Je potom teda pravda, že téměř každý muž se někdy za svůj život s poruchou erekce setká? Nejen každý muž, každá žena. Je to pravda, určitě.
A teda, když nás třeba poslouchají potenciální pacienti, tak pokud muž zjistí, mám poruchu erekce, něco není v pořádku, tak za kým by měl zajít? K praktikovi, urologovi nebo už rovnou k nějakému andrologovi? Obecně systém zdravotnictví by měl být tak, že by měl jít s každým svým problémem k praktickému lékaři. To je ten gatekeeper, jak se tomu říká, i z důvodu teda finančních, ale ten by měl vědět o jeho zdravotním stavu a měl by ho doporučit na další léčbu. Ty léky na ty poruchy erekce mu může napsat i ten praktický lékař. Takže primárně s každým problémem by se měl obrátit na svého praktického lékaře. Jestli mu nedůvěřuje, tak je otázka, jestli má správného praktického lékaře. A když ten praktický lékař zjistí, že jeho znalosti, možnosti jsou nedostatečné, tak ho vždycky může doporučit nějakému specialistovi, což je většinou teda urolog, ale je lépe, když se na to ten urolog specializuje, aby na něj měl čas. Potom ještě další poruchou erekce, jestli se to tak dá říct, je priapismus. Tak o co se jedná a koho to vlastně může ohrožovat? No, to není porucha erekce, to je právě většinou bolestivá erekce, která nesouvisí se sexuální touhou. Naštěstí ten stav není tak častý, vidíme ho několikrát za rok. Co to způsobuje, se dost často nedozvíme. Může to být například nějaká prolongovaná sexuální stimulace. Vídali jsme to třeba i u vězňů. Můžou to být nějaké choroby, leukémie, třeba infiltrace toho penisu nebo nějaké další choroby, ale většinou nezjistíme příčinu, proč to vzniklo a je to velmi svízelný stav tu erekci vyléčit. To znamená, aby ono totiž, když máte erekci, tak tam dochází k zastavení průtoku krve a tím pádem se ta kavernózní tkáň, ta tkáň toho penisu nezásobuje kyslíkem a živinami a dojde tam postupně k odúmrtí té tkáně a vlastně k poruše funkce toho penisu, takže je třeba tam zprůchodnit ty cévy, dělají se takové spojkové operace, kdy se ten vysokotlaký systém z toho penisu napojuje na nízkotlaký systém žaludu, nebo se i může našít nějaká spojka na žíly, které odvádí tu stagnující krev. Je to velmi svízelný stav, naštěstí není tak častý. A může vznikat teda například u pornoherců, kteří jako se nějak ještě nastimulují před souloží? No a pornoherci, pokud vím, tak já jsem tam nikdy nebyl, ale tam si dost často aplikovali látky intrakavernózně do penisu, které vlastně zabezpečí erekci. A dříve se dával papáverín, který v tom penisu zůstával dlouho. Takže pak může dojít k tomu priapismu artificiálně, že si tam něco aplikuje, ale to je specifická otázka a já osobně jsem se nesetkal, že bychom řešili nějakého pornoherce s nějakým dlouhodobým priapismem. Myslím si, že asi oni už si to dokáží nadávkovat tak, aby neměli nějaké komplikace, ale musela byste se zeptat v komunitě pornoherců. Tam se mi asi moc nechce. No a když se chcete dozvědět, tak musíte do Jámilvové. Ale nevím, jestli zrovna v Plzni byste se hrála pornoherce, tady se asi toho moc netočí, nevím. Já taky nevím teda. A moje další otázka se týká potom ejakulace, a to je předčasné ejakulace. Tak kdy už můžeme označit, že muž má předčasnou ejakulaci? Za jakou dobu té soulože? A když bychom se vrátili do zvířecí říše, tak vlastně samec souložící je samec, který je snadno napadnutelný, je oslabený, že jo? Takže ten pohlavní styk by měl být co nejrychlejší, protože slouží k tomu, abychom měli potomstvo, nikoli k nějaké zábavě, jak si to změnili lidé. Takže lidé dneska chtějí, aby ten styk byl co nejdelší a tím pádem zavedli termín předčasná ejakulace. Současná definice mluví o 2 minutách. Takže vemte si stopky a zkuste si to změřit, tak to je potom předčasná ejakulace, ale samozřejmě také otázka, jak to vnímají jedinci, jak to ten pár vnímá, jestli to opravdu obtěžuje nebo ne. Pro některé ženy, zvlášť když čtou dneska různé internetové stránky nebo různé časopisy, tak by se jim mohlo zdát, že předčasná ejakulace, když je to méně než půl hodiny nebo hodinu, ale když to máme čistě medicínsky, tak se mluví o 2 minutách. To právě mají nakoukaný z různých těch pornofilmů, že jo, jak to trvá hodinu i déle, tak si tak představuji možná, že to tak je i v reálu. No tak tam máte samozřejmě i tu tělesnou krásu, je úplně co jiného, takže je třeba v tom reálném životě nečekat zázraky, co se týče fyzické krásy, co se týče výkonnosti, co se týče délky styku a tak dále.
Jak lze potom tento problém řešit, pokud se muž setká s předčasnou ejakulací? Tak jsou to různé úpravy toho stylu. Může to být třeba masturbace ještě před tím vlastním stykem, den před nebo v den toho pohlavního styku. Jsou to různé techniky, přerušované soulože, pak jsou to nějaké ty techniky, kdy se vlastně dá zmáčknout žalud, zastavit tu ejakulaci. Pak jsou to léky, které ovlivňují ty reflexy, jsou to na bázi psychofarmak. Pak jsou to léky, které můžeme aplikovat přímo na žalud, nějaké masti, které znecitlivují ten penis, takže určité možnosti jsou. Mm-hmm. Je vůbec, nebo dá se vůbec říct, jak často by měl mít muž ejakulaci z lékařského hlediska? Tak určitě by měl mít pravidelně, protože ta stagnace toho sekretu v prostatě není úplně zdravotně optimální, ale doporučovat tady jednoznačně, jestli má mít ejakulaci jednou za den nebo jednou za 5 dní, to bych si asi netroufal, je to individuální. Také se to mění s věkem, že jo, v mládí ty nároky jsou větší, potom už s věkem to trošku ubývá to libido a všechno, takže... A myslíte si, že by se o těchto tématech mělo mluvit jako více veřejně, třeba možná i na školách? Já nevím, když si vzpomenu, co bylo za nás, když byla hodina přírodopisu, kdy nám měli vyprávět něco o nějakých pohlavních orgánech, tak z toho měl stres i ten učitel, tak dneska máte dostupné informace v různých formách pro různé věkové skupiny. Dneska na internetu dohledáte úplně všechno, takže kdo chce, tak si podle mě informace najde. A otevřeně se o tom hovoří, nejsou žádné tabu, takže nevidím v tom, že by současná společnost měla nějaké nedostatky v těch informacích. Je to otázka toho, jestli si ten člověk chce dohledat. A jak to probíhá na školách, jak se o tom diskutuje, nediskutuje, to nemůžu soudit, protože na těch školách nevyučuju. A myslím si, že tam dnešní generace mladá má možnost dostat kvalitní informace. Samozřejmě může dostat chybné, je lepší, když to koriguje nějaký odborník, ale obecně si myslím, že těch informací je relativně dost. Dalším tématem nebo problémem, který určitě trápí řadu mužů, je velikost penisu. Jak tohle řešíte často ve své praxi ambulance? Tak velikost penisu, to je dána, že jo, to ten muž nezmění, jak se narodí, tak to má. Jsou samozřejmě etnika, kde ty penisy bývají větší, to asi všichni dobře ví. A jako všichni touží, aby měli co největší svaly, tak touží muži, aby měli co největší penis. Ženy tvrdí, že velikost penisu není důležitá, to úplně pravda není. To, že to tvrdí, neznamená, že pak v praxi neupřednostňují muže, když ten penis má větší. Nicméně většina mužů, která má nějaký, nebo si myslí, že má handicap, tak ten penis nemá nějaký abnormálně malý. I když jsou jedinci, kteří opravdu mají penis malý. Naopak, kdo ho má velký, tak to může být handicap pro něj, jak v tom pohlavním životě, tak potom zdravotním, protože když je ošetřujeme, tak nám třeba nedosáhnou endoskopy. Do močového měchýře máme speciální endoskopy na delší penisy. Bohužel ta velikost penisu se nedá ovlivnit. Jestli vám někdo slíbí, že vám penis větší, tak to je nesmysl. Ono vám může uvolnit z okolní tkáně. Je tam taková uzdička, takový vazivový pruh, který když se uvolní od spony, tak ten penis se trošku uvolní, ale on se nezvětší, nikdy se nezvětší. To se nedá. Na to žádné operace nejsou. Takže když se někdo nechá někde operovat, tak si myslím, že mu to nepomůže, akorát bude o nějakou korunu lehčí. Já jsem právě četla, že jedním z těch ověřených způsobů je zhubnout. Že jak vlastně ten muž má hodně toho tuku v oblasti břicha, tak tím, že zhubne, tak jakoby v oblasti té symfízy, když zhubne, tak se ten penis třeba o 2-3 cm prodlouží. No tak když vám ten penis zarůstá do tuku, tak to je logický, že jo? Ale to nesouvisí s velikostí penisu, ale s tou obezitou. Ta obezita obecně není úplně optimální na všechno možné. Tak ještě pomáhá holení, se říká, že? To paslík je vidět jenom v posekané trávě.
Ale těch lákadel je spousta, že jo? Ono dneska už, když si pustíte online film na internetu a nemáte nějaký adblocker, který vám odstraní všechny reklamy, tak na vás jako vyskočí hnedka zvětšení penisu za týden, používejte tohle. Lékaři ho nemají rádi, protože přišel na to, jak si zvětšit penis. No tak ty reklamy směřují k tomu, aby se něco prodalo. Mě třeba fascinuje, když nějaký známý sexuolog nabízí lidem látky na zlepšení erekce, když musí dobře vědět, že to nefunguje. Ty léky, o kterých jsme mluvili, ten sildenafil, původně zavedený pod názvem Viagra, tak ten je ověřený, ví se, jak funguje, ví, jak se dávkuje, přesto si lidé kupují v lékárnách nesmysly, dávají za to velké peníze a efekt je nulový. Ale to není jenom otázka léků na erekci, to máte, kam se podíváte. Prostě spousta lidí touží vydělat a když máte dobrou reklamu, tak prodáte něco, co je naprosto zbytečné. Takže když se mě někdo ptá, je to třeba otázka léku na prostatu, že vidíte známé herce, jak vystupují, jak jsou šťastní, že berou nějakých, se to označuje jako potravinové doplňky, tak když se mě někdo ptá, pomáháte, já říkám, pomáhá, ale jenom těm, co to prodávají a pomáhá to jejich kontu, jinak vám to nepomáhá. Takže to, co na vás vyskakuje v reklamách, tomu bych nevěřil, ani za mák většinou. Ještě, když už se takhle o tom bavíme, tak co by muž měl nejvíce řešit v rámci svého pohlavního ústrojí a kdyby měl třeba vůbec začít jako s nějakým sebevyšetřováním? Tak první, co by mělo být, a co není standardem, je pečlivá hygiena předkoškového vaku. Od malička by ti chlapejci měli být zvyklí si přetáhnout předkošku, umyjou, vrátí si ji. Protože to je potom zdrojem různých infekcí, jsou to zejména HP viry, které se tam drží, které se pak šíří, způsobují nádory děložního čípku, způsobují nádory penisu, nádory konečníku, zejména u těch homosexuálních párů. Způsobuje to nádory orofaciální oblasti, to znamená dutině ústní, protože se tam přenáší vlastně ty HP viry. Se všude mluví o ochraně před pohlavními chorobami pomocí kondomu, ale při tom orálním styku na to nikdo nemyslí, že se vlastně přenáší také ty viry. Takže to je jedna věc, co jste zmiňovala, nějaké samovyšetřování. Třeba když jsme zmínili nádor penisu, těch je málo, těch je nějakých 100-130 za rok nových v celé České republice. No ale když vidíte, s čím přichází ti muži, jak je to zanedbané. Když vidím nějakou zarudlou plošku na penisu, tak bych měl běžet k doktorovi, ukázat mu to. On mi řekne, jestli to má nějaký význam nebo ne, ale oni to nechají, neřeší to. Spíš se ale mluví o tom samovyšetřování v souvislosti s nádory varlat. Těch je nějakých 450-500 za rok v České republice. Je to v kategorii věkové od 18 do 35 let hlavně. Takže ten muž by si měl minimálně jednou za měsíc vyšetřit varlata. Může si je vyšetřit i častěji, že jo? Mu to neublíží, může mu to dělat i dobře. Vídáme, že třeba nádory varlat objeví i partnerka, že ten muž si toho nevšimne. Takže tam smysl má to samovyšetřování. Je na to nějaký vyloženě postup, nebo na to nemusím? Třeba Luno, že jo, tak ty vedou projekt Prsa koule, kde přímo vyučují, jak se vyšetřit prsa, jak se vyšetřit varlata, ale může to udělat doma úplně like? Ten termín prsa koule mě mrazí, to je strašný název. Ale... No, je taky kontroverzní, ale zaujme zase třeba. No, já mám takový negativní úplně z toho pocit, ale to samovyšetřování, tam nějaký postup není, ty si prohmátne varlata, ten muž, tam jde o to, aby vlastně ty si snadno prohmátnete a dostanete do ruky ten palpační, ten pohmatový dojem. A pak, když zjistí, že se tam objevilo něco, co tam dřív nebylo, tak pak by měli k doktoru. No. Ale třeba se stává, když se o tom začne mluvit, někdo to řeší poprvé, tak si poprvé sáhne na varlata a teď s hrůzou zjistí, co tam všechno má, běží k doktoru a my mu pak povídáme, no ale tohle je tam normální, to je třeba nadvarle a tak dále, ale protože si to nikdy nenahmatal, tak si myslí, Bůh ví, co tam nenašel. No. A není lepší třeba přijít 3krát zbytečně, než jednou něco zanedbat? Tak když si bude samovyšetřovat varlata, tak asi nemusí chodit pak zbytečně. No. Tak zdravotní systém je přetížený, protože populace stárne. Zdravotní péče stojí velké peníze, je nedostatek personálu,
jak lékařů, tak středního zdravotního personálu, takže je třeba eliminovat zbytečné návštěvy. Takže pokud možno ze zbytečnostmi nechodit i z tohohle pohledu. A co potom kontrola sestouplých varlat u miminek? Tak to si myslím, že je standardizováno, to pediatři dobře vědí, jak to dělat, co s tím udělat, a když nemá půl roku do roku sestouplá varlata ten chlapeček, tak se předává do péče urologa a řeší se to. Ale tam je to otázka specialistů, tam to není otázka pro rodiče, to je vyhmatat varlata u miminka dokáže jenom odborník, takže tam je to v rukou těch pediatrů. Když už jsme naťukli to vyšetřování, tak je tady potom otázka, co vyšetření per rectum. Jak často a kdy by měl muž začít chodit, nechat si vyšetřovat konečník a prostatu? Tak co se týče prostaty, ono per rectum může odhalit i jiné choroby, je to nádor konečníku, který je poměrně častý, může odhalit hemeroidy, ale když se budeme cílit jenom na tu prostatu, nádor prostaty je nejčastější nádor u mužů. V České republice je to 8 000 mužů každý rok, který mají nově diagnostikovat nádor prostaty. A my mluvíme o časné detekci nebo dokonce o screeningu, který běží spíše časná detekce, což není tak rozsáhlý pojem jako screening. A mělo by se po 50. roce věku nabrat PSA, prostatický specifický antigen, plus vyšetřit per rectum. Pravda je, že větší vítěznost má ten prostatický specifický antigen, protože ono to vyšetření per rectum dokázat interpretovat je poměrně obtížné. Musíte těch prostat mít vyšetřeno spoustu, abyste byla schopná říct, jestli tam je podezření na nádor nebo ne. Nemyslím si, že i řada praktických lékařů je schopna to úplně odlišit. Takže základem časné detekce je odběr toho prostatického specifického antigenu, spíše než to vyšetření per rectum, i když by to mělo být oboje dohromady. A je to potom teda standardem, že při každé návštěvě urologa se hned vyšetřuje i per rectum? To určitě ne. Když přijde poprvé a má mikční obtíže, tak by se měl vyšetřit. Když přijdete obecně do nemocnice po 40. roce věku, tak v rámci preventivní onkologické prohlídky by měly být vyšetřeny třeba například prsa u žen, per rectum, jak muž, tak žena. Ale když přijete k urologovi, tak většinou je to při první návštěvě nebo potom, když je nějaká indikace. Takže není to tak časté, jak by se někdo obával. Když už jsme se teda bavili o těch karcinomech, tak vaší hlavní oblastí zájmu je onkourologie a robotická operativa. Tak jaké operace lze tím robotem operovat? Robotický systém je systém, který je vlastně sofistikovanou laparoskopií, vylepšenou laparoskopií. Máte takovou malou ručičku skovanou v těle, takže nám to umožňuje provést ty operace, které se dřív prováděly otevřeně nebo laparoskopicky. Dneska je méně invazivně a přesněji než jenom tou laparoskopií. A dá se tím provést téměř každá operace, která se provádí v dutině břišní. Nejsou-li to nějaké pokročilé nálezy. Ty indikace se rozšiřují a postupně přechází většina pracovišť urologických i v České republice na tu robotickou operativu. A ta otevřená operativa zůstává pouze pro vybrané diagnózy a laparoskopie pouze pro nějaké jednodušší výkony a i tam se postupně nahrazuje, protože ta přicházející generace už nebude dostatečně zkušená s tím jednodušším systémem pracovat. Ono je to jako s automobilem, když chcete jít do práce po městě, tak vám stačí malé autíčko, které nemá nějaké složité elektronické systémy a když potom jedete na delší trať, tak v nějakých špatných podmínkách tak je lepší mít auto kvalitní s automatem, s různými elektronickými systémy a tak dále a tak dále. Takže takhle se snažíme stratifikovat to využití těch operačních metod a toho robota šetřit na ty nejsložitější operace. Tou nejčastější operací, kterou děláme, je radikální odstranění prostaty pro nádor. Druhou nejčastější operací je potom částečné odstranění ledviny pro nádor ledviny, kdy vlastně vyřízneme jenom ten nádor s lemem zdravé tkáně, abychom ledvinu zachovali. To jsou dvě nejčastější operace a pak je to celé spektrum různých urologických operací, které se tím dá provádět. Já mám na vás ještě úplně poslední otázku na závěr. Jestli byste chtěl něco vzkázat našim posluchačům.
klidně medikům nebo třeba mužům, kteří se potýkají s nějakými poruchami erekce, ejakulace, s čímkoliv? Tak medikům bych určitě chtěl vzkázat, že si vybrali dobře, že medicína je zajímavá, že budou mít dobrý pocit, že ta jejich práce má smysl. Byť teda pravda, všichni pomřeme, takže není to jako když postaví někdo most a mohl by ho vidět za dalších 200, 300, 500 let. Ale myslím si, že ta zpětná vazba, že ten pocit, že ta práce má smysl, tam mít budou. Ta práce je náročná v řadě ohledů, ale může je naplňovat, ale musí se tomu věnovat naplno. Není to prostě ráno přijít do práce a ve 3 vypnout a už se tomu nevěnovat. Je to prostě na plný úvazek i v tom svém volnu přizpůsobit tomu, abychom se té medicíně mohli věnovat. No a posluchačům, tak samozřejmě to, co všichni ví, zdravý životní styl, který ovlivňuje naprosto všechno, který nám schází. Pohyb, upravit stravovací návyky, kouření, to je hrozný zabiják, všichni to ví, ale nedokážou přestat kouřit. Spíš mi fascinuje, že začíná kouřit stále nová generace, že se nepoučili od těch chyb svých rodičů, sestry to ví. Asi je to zřejmě pořád sexy kouřit. Já nevím, já už třeba vnímám, že v mojí generaci kouří málo lidí, ale je to možná taky tím, v jaký jsem sociální bublině. Možná kdyby byla jinde, tak to vnímám jinak. Zatímco třeba můj taťka ještě, když vypráví, tak v době, když byl na Vysoký, tak kouřil kdekdo a téměř každý spolužák to zkoušel aspoň třeba. Já jsem samozřejmě díky své profesi často v kontaktu s tou mezinárodní komunitou a on je to taky národ od národu. Třeba teďka jsem měl nějaké jednání v Itálii, tam přišla skupinka mladých Italů a kompletně všichni tam kouřili. A byl tam Švéd a říkal, že tam už vlastně neexistuje téměř, aby někdo z mladší generace kouřil. Že tyhle jižní státy tam to tolerují a zřejmě je to, jak říkám, sexy, takže záleží taky na té společnosti. Já doufám, že povedeme ty lidi k tomu, aby žili zdravě. Ono to má větší zdravotní dopad než léčba jakýkoliv chorob, ten zdravý životní styl. Je to levnější a ušetří to zdravotnictví. No, říká se o tom, že kdo žije zdravě, že ušetří zdravotnictví. Tady v tom asi řeknu kacířskou myšlenku, ale když někdo žije zdravě, tak je to pak do 90 let a během těch posledních 30 let čerpá různou péči, nechá si mě někdy jaký kloup, ten infarkt, nějaké stenty, tak ho to stejně postihne, čerpá peníze ze sociálního systému, takže když bychom to brali čistě ekonomicky, tak možná kuřák, který celý život odvádí daně a pak v 60 letech ho zabije první infarkt, tak ekonomicky je výhodnější pro ten stát, ale zřejmě asi tímto směrem se nebudeme ubírat, abychom doporučovali kouřit. To asi ne. Pane profesore, já vám moc děkuji za rozhovor a že jste si na nás udělal čas a podělil se s námi o vaše znalosti, zkušenosti. Myslím si, že to bude poměrně dobrá epizoda, dost oblíbená i u laické veřejnosti. Takže vám ještě jednou moc děkuji, že jste přijal pozvání. Děkuji za pozvání a budu se těšit někdy na viděnou. Naschledanou. Naschledanou.